Hele. Koukej, jak ho potrolím, jo? Koukej, jak tady z toho stupidního klikera potrolím. Got him, stupid bitch. Stupid. Je dobrý. Děkuji za stream, měl jsem na hovno den. To on umí přeskočit přes stůl? L2 hodíte na... Jo, ta flaška. Čet, dostala tam byla flaška. Regulérně tam ležela celou dobu. A nechápu, proč ji nevzala.